Nordfinder zdraví všetkých priateľov skialpu a dobrého oblečenia a športu ako takého. Dnes je s nami v štúdiu Klára Křižová, bývalá česká olympionička, závodná lyžiarka, momentálne sa venujúca skialpu a joge. Ahoj Klára. Ahoj, zdravím vás všechny. Klára, ako sme spomenuli, ty si prešla od závodného rýchlostného lyžovania na skialp, kde hľadáš slobodu a vyvetranie hlavy. Povedz nám, aké oblečenie si vyberáš na tento šport? Každý začínající skialpinista řeší na začátku oblečení. Výstroj jako lyže a lyžáky si můžeš prostě půjčit, ale oblečení ne. A většinou se ti běžné funkční oblečení, které máš doma v šatníku, ke skialpu technicky nehodí. Největší rozdíl je v tom, že oblečení na skialp musí splňovat základní požadavky. Zepředu musí být takzvaně větruvzdorné a vzadu extrémně prodyšné. A kromě toho musí být elastické, aby neomezovalo v pohybu a také musí velmi dobře odvádět tělesnou vlhkost pryč od těla, protože při skialpu se většinou hodně spotíš. A na druhé straně musí být takové oblečení také dostatečně teplé, respektive hřejivé, aby tě chránilo v minusových teplotách a zhoršených podmínkách. Neboť řekněme si, na horách prostě ne vždy svítí sluníčko. No a na skialpovém oblečení je super to, že když si ho už pořídíš, můžeš ho nosit i při jiných sportovních aktivitách v zimě, například při běhu, na kole, na turistice nebo i při tom lyžování. Ale naopak se to bohužel nedá. Prostě v teplé lyžařské bundě si úplně nedokážu představit šlapat na lyžích. Aký materiál na skialp ty osobně preferuješ? Já jsem nadšená z Polartec Alpha. Je to vlastně průlomový materiál vyvinutý pro speciální jednotky americké armády a má vynikající vlastnosti. Za prvé udržuje teplo, když to potřebuješ a umí takzvaně extrémně dýchat, když se potíš. Nejenom, že je to lehký materiál, ale prý udržuje teplo i tehdy, když je člověk spocený. Ty jako taká profesionálna insiderka v zimních športoch, máš určite nejaké špeciálne tipy pre našich fanúšikov, o ktorých ani netušia? Neskrývám, že spolupracuji se značkou Nordfinder už dlouho. Jejich oblečení mě však přesvědčilo a nosím ho velmi ráda. Skialpová kolekce je založená na principech hybridních konstrukcí, kde kombinují velmi kvalitní materiály a přiznám se, že v této bundě konkrétně prožívám opravdu velkou pohodu, i když se při výstupu na lyžích docela člověk zapotí. A jinak mě velmi například zaujalo, že při výrobě skialpové bundy Solisco musí výrobci řešit docela velký problém logistiky, protože materiály dováží ze tří různých kontinentů. Například materiál pro regulaci tělesné teploty je z Ameriky, materiál pro aktivní cirkulaci je z Itálie a materiál pro ultratenkou, ale větruvzdornou vrstvu pochází z Japonska. Takže si úplně nedokážu představit, jak je to složité. Ďakujem za krásne odpovede. Je úžasné vidieť, že ani technické témy ti vôbec nie sú cudzie. Ja ti ďakujem, že si nás prišla navštíviť na Slovensko a prajem ti veľa zdaru a veľa pevného zdravia aj tvojim klbom, aj tvojim šľachám pri skialpe a všetkých zimných športoch. Ďakujem za pozvanie. A poďme všetci na svahy. Mejte sa. Ahoj.